lidi, zdraví vás Roný u dalšího videjka, tentokrát na hru Dragon Age Prameny. A rozhodl jsem se natočit tuhle hru, protože si myslím, že je úplně skvělá, byla zdarma na Originu, kde jsem si ji taky sehnal. A určitě to bylo hodně výhodný, kdo to stihl z toho Originu hodit si to do knihovny, tak gratuluju. A mrzí mě, že jsem to stihl natočit dřív, abyste si tu hru mohli všichni stáhnout, ale dřív to prostě nešlo, původně měl být dokonce Pokémon, jenomže server momentálně pořád se restartuje a zkrátka jdeme hrát Dragon Age. Já už jsem chvilku hrál, abych věděl co a jak, aspoň ten začátek. Takže já si dám novou hru a rozehrajem to na někoho úplně jinýho. Tak, nahrávej se rychle, nemáme celý den. Šup. Tak. The Chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the Darkspawn into our world. The mages had sought to usurp heaven, but instead, they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the Darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The Dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads, the Darkspawn drove at us again and again, until finally we neared annihilation. Until the Grey Wardens came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings, the Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness and prevailed. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and waited for the Darkspawn to return. But those who once called us heroes have forgotten. We are few now, and our warnings have been ignored for too long. I have seen with my own eyes what lies on the horizon. Maker, help us all. Tak fajn, já myslím, že k ukázce nebylo co dodat. Doufám, že jste si ji užili. A já se teďka jdu vrhnout na tvorbu postavy, takže co to tady píšou, vybraný původ určí, kterým ze 6 počátečních odlišných dějů se bude hra ubírat. Rovněž má tento výběr vliv na interakci s postavami ve hře.
Já jsem se už před natáčením rozhodl, že půjdu za tyhle ty panduláky. A to jsou trpaslíci. Prostě trpaslíci. Nevím, nějak na ně mám chuť, prostě trpaslíci jsou trpaslíci. A trpaslík, co může být trpaslík? Trpaslík může být buď to válečník, anebo lotr. Tak, to si vybereme. Válečníci jsou mocnými bojovníky, blablabla. Všichni chápeme. A pak je tady klotr. No, já bych asi nechal toho lotra. Protože si myslím, že je to takový... Nevím, prostě... je to takový podle mě víc zajímavější než ten válečník. Ale můžete mít odlišný názor. Každopádně, teď si vybereme původ, takže prostý trpaslík. Narodil jste se v zemi, kde hodnost znamená všechno. Uvázaní jako lokajové a zloději místního zločinského lorda jste prožili život jako neviditelní, než nás náhoda vrhla do středu zájmu, kde můžete konečně dokázat, zda na vás budou prožet podle činů nebo podle původu. Tak, a potom trpasličí šlechtic. No, tak šlechtic být nechci určitě. Prostý trpaslík je mnohem lepší. Teda, podle mě. Jakože na lotra, takže jo, lotr asi nebude trpasličí šlechtic, ne. Takže. Že jsme si dali trpaslici. Ohohoho, ale ty vypadají hustě. To chceš. No. Takže. To bychom měli. Další. Greetings. Faren Broska, jo. Jde to nějak jakože... Ty jména asi nejdou nějak... random vygenerovat asi, jenom to první, co? No, ale necháme si Faren, a Faren je dobrý jméno. Protože já žádný trpasličí nevymyslím. Teda nějaký z Hobita nebo z Pána prstenů, ale... To by byl moc velký copyright na mě, takže... Jaký tady máme přednastavený, se kouknem. Ohoho. Ne. Jo, dáme si černýho trpaslíka. No racist. Oh, tak tohle si nechám, nebo tady je nějaký jiný. Ne, tak necháme si tohle. Vzhled pokožky. Oh. To jako znamená, jak jsem moc ušpiněný, nebo něco takovýho. No. Co tahle? To nevypadá tak špatně, ne? To vypadá celkem dobře. Odstín kůže si dáme samozřejmě černocha. Co si dáme za tetování? Nějaký, možná bychom mohli, co? Na čelo něco si dej, jenom tak jako na čelíčko, ne? Jo, tak se necháme jen tohle. Barva tetování. Nějakou světlou. A nebo úplně černou, že jo. Jakož tahle? Jo, takhle to necháme. Ale on už i takhle vypadá docela dobře, ale trošku se upravíme podle sebe, aby zase... To nebylo... Trochu snížíme intenzitu, to je fakt. No, tak... Tak nějak. Vlasy. Sakra, někdo mě píše na Skypeu. Ignore it. Jaký si dáme vlásky, to taky nevím. No, ty copánky ale nevypadají vůbec špatně, ty co měl prvně, ale koukneme se, co tady je ještě. Tohle vypadá divně, tohle taky. Tohle nevypadá tak hrozně. Takže oni tady mají docela dobrý vlasy, ale... Já to jenom rychlosti proklikám. Hej! Ne, to ne, to je... plešatýho? Ne, toho nechceme. Já myslím, že nejlíp vypadaly tyhle ty copánky. Na černocha to vypadá nejlíp. Vousy. Vousy si dáme nějaký asi jiný, ne? Ty laky nevypadá špatně.
Hej, ty trpaslíci jsou boží. Taky nevypadá špatně. Já se teďka ale nebudu moc vybrat, protože ty vypadají všechny dobře. Housy. Tohle je takový divný. On je takový nobl. Poholený trpaslík to ne. To by bylo hodně divný. Takže tyhle ty. Nebo ty, co měl. Tady ty jsou takový docela pěkný, ale já mu dám asi tyhle. Takový knírek, no i když ten knírek takový, ale jo, to nepáře tak hrozně, dobrý. Takže barvu vlasů si asi necháme takhle černou. Co? Ty vole, to fakt ne. Necháme černou. Obočí. Dobrý, straniště. To je moc. Co je moc, to je moc. Tohle z tomu necháme. Takhle. A teďka očička, takhle to vypadá docela dobře. Očička. Ty vypadají docela dobře, takže mu změním jenom, asi je, teď jsem to překlikl, jenom barvu. Jaký mu dáme očička? Tmavě modrý, jo, ty vypadají dobře. Hloubka čela. Dobrý, takhle dobrý. Si myslím. A nos. Tvar nosu. Trochu mu zmenšíme velikost. Má fakt rypák velký. Takhle má takovou bakulku na tom nosu. Ukaž tvar. Nějaký jiný hezký. To jo, asi si pšiknu. Ah, pardon. Fuj. To bylo nepříjemný. Tenhle je hrozně velký. Tenhle mu nechám. Ale trochu ho prodloužíme. Takhle. A výška nosu. Dobrý. Šířka špatná. Jo, dobrý. Paráda, má takovou bakulku na nose, to se mi líbí. Krkuši. Tloušťka krku. Zase nemůže i tak tlustý, ne? Je to sice trpaslík, ale... Jo, takhle. Může být, může být. Velikost uší. Tak velký nechci. Výška uší. Takhle dobrý. Potom portrét, takže výraz. Oni mají samý debilní výrazy. Jak takhle? Ten crazy, ne? Takhle bych to nechal. Podívat se nahoru dolů. Jo. Dobrý. A hlas. Moudrý. I have lost the spell. I have lost the spell. How do you do? Greetings. Greetings. Charmed, I'm sure. Greetings. Ten násilný. Oh, my spell. Charmed, I'm sure. Greetings. Charmed, I'm sure. Ah, deal with the spell. Greetings. Well, that didn't work. Greetings. I cannot cast it. Greetings. How do you do? Zdvořilý dáme. Zdvořilý, jsem se chvilku odmlčel, to se omlouvám. Jsem se zaposlouchal do zvuku.
do zvuku hlasu. No, takže já myslím, že Faren Broska je na světě. Jo, ještě musíme vybrat. Tak co dáme? Lstivost dáme, kondici a sílu. A ještě jednu sílu. Další. Tak, bodu k rozdělení, takže kradení. Chcem kradení. My už máme nějakou přípravu, jedu bylinkářství, že bychom byli bylinkáři, nebo spíš ten bojový výcvik si dáme jeden, no, takhle. A lotr, jo, fotr, to je lotr. Dáme si rána pod pás, ta je, ta se hodí. To vlastně omráčící, jo, si myslím. A dáme si ještě dvě zbraně. Tohle. Jo, to by šlo. Tak, úroveň obtížnosti si necháme normální. Protože nejsem žádný profík a doufám, že ne ani noob, ale to se ukáže až v průběhu hry, spíš ta druhá možnost se ukáže. Kouknem na čas. Wow, tak to nám zabralo dost času tohleto. Vyrábění té postavy, no, ale mně přijde, že ta hra je hrozně nahlas. Doufám, že tam budu slyšet, když tak to nějak stlumím, no. To se nějak upraví, to bude v pohodě. Tak. Deep beneath the Frostback Mountains sits Orzammar, largest and proudest of the two remaining dwarven cities. Once the seat of an underground empire, Orzammar now stands alone, cut off from the world by the Darkspawn, still clinging to the memory of its former glory. Below the vast statues and gilded halls where the noble families play at politics, the lower castes live in their shadows, scurrying to serve like their ancestors before them. Below that is you. You are castless, the dirty secret staining Orzammar's perfect society, forced, along with your sister, to sell your services to the crime lord Barat. To the rest of Orzammar, you are proof that the castless deserve their fate. But you know you do what you have to, the same as everyone, just to survive. Fajn, takže my jsme v nějaký, dá se říct, pracujeme pro nějakého špatného člověka. You've got a sweet look, something to light a man on fire, but you gotta make it count. Please, Barat, can we not do this in front of my brother? Why not? He knows the slope of the land, don't you, boy? Takže máš pravdu, my jsme dělali všechno, abychom z téhle žumpy vypadli. Neříkal jsem ti, abys tak s mojí sestrou nemluvil? Jo, to řekneme. You told me a lot of things, not one of which meant more than a fart in the mittens. Prtná hnojistí. Before me, your sister was just another duster. Now check her out. Braids down to here, gold cap teeth. She can recite elf poetry and play the string harp. Every man's dream. All she's gotta do is find a lord, squeeze out some kid who looks like him, we're all living the easy life in the Diamond Quarter. Please, don't get involved. You know that never goes well. Tak, má pravdu, musíme dělat všechno, abychom z téhle žumpy vypadli. Nelíbí se mi, jak s tebou zachází, co víc ještě myslí, že můžeš dělat. To je nějaký špatný překlad asi. Nelíbí se mi, jak s tebou zachází. I'll treat her however I like, as long as you both eat off my plate. You keep your head down and say I to any job I decide is low enough for scum like you. Barchant jeden. In return, I put out coins so you can doll yourself up and get a belly full of some nobleman's brats. Then you both go free, and I get to join the family and be called my lord for the rest of the little prince's life. No, a co tady vůbec děláš? A její syn ti bude říkat stýčku a chodit tě navštěvovat o jmeninách? My jsme svoji část dohody dodrželi. Well, unless I start seeing results, we're going to renegotiate. I'm giving you another week, precious. If you haven't found a patron, you're back to sweeping streets. But I have.
I've met someone. That is, I didn't want to promise, but he seemed interested. Takže, tak už dej pokoj a řekni mi, co mám dnes udělat. Vidíš, někoho si našla, říkal jsem ti, že to půjde. Jo, to řekneme. It's definite, but he said he wanted to see me again. Excuse me if I don't start knitting booties. Until I do, you're the one who's going to keep paying her debts with your service to the Carta. Tak, máš pro mě nějaké další úkoly? A few. Do a good job, and you might work your way up to footpad one of these days. Your buddy Lesky's waiting outside. He knows what I'll need from you today. Don't even think about bungling this job. Your whole family's on loose sand with me right now. And I know you don't have anywhere else to turn. Okie dokie. I'm sorry you had to see that. Se jmenuje Riko? Lol. Tímto zdravím Rika. Nemusí přede mnou nic skrývat, Riko. No. You've always been a good brother. Always tried to protect me. I should have told you. Barad's been warning me ever since two of his other girls found patrons at Lord Harrowmont's reception. They've been getting gifts already. Lord Roostan gave Elsie a surface silk gown and she's not even pregnant. Barad's getting impatient. Tak. Co pak nestačí to, co pro Berachta dělám já? Přál bych si, abychom nemuseli posluhovat tomu jeskynímu klíštěti. Jo, to řeknu. You know the other options. Cleaning middens, begging, going to the surface. No. Unless you find a way to save us all from Darkspawn and become a paragon. We're pretty much on Barad's leash for life. Musím jít, než se Berat vrátí zatím. Už s tebou nechci mluvit. Stay out of trouble. I'll see you tonight. Okidoki. Ukládání hry, super, to se hodí. Tak, a jak jsme na tom s lagama? Já jsem popravdě to ještě ani neskoušel. Ale vypadá to, že by to mohlo ustát, ten můj noťas, co? Jo, vypadá to, že jo. Zatím. Tak, máme tady něco, tady je Kalach. Čau Kalahu. Aha, to je ženská. Já nejsem Riko. Wow, to je nějaká zlitá, ne? You think I don't know my own kid? What are you doing here anyway? Rika said you were finally making something useful of yourself. Tak to vypadá, že máme mamku alkoholičku, no paráda, tyjo. To jsem si vybral, ale zajímavý příběh, to se mi začíná líbit. Nech to být, vyspí se z toho znovu. Jasně, máš důležitý věci. Co asi? No. Takže... Takhle vypadáme, no. Parádní trpasličí. Týpek, no. Proč to nemůžu vybrat? Co je? Já nemůžu vybrat. Věc, jakože tu truhlu nemůžu otevřít, jo. No. No, držím pravý tlačítko, myši. Dammit. No nic, kašlem na truhlu teda, no, nejde otevřít. Nevím, co to je za buk, nebo jestli to ještě nemůžu otevřít, nebo co si, kde si. Asi nemůžu vykrádat svoji rodinu, proč? No, nic. Jdem ven. About sodding time. I was starting to think I'd have to bust in and get an eyeful of that spicy sister of yours. Growl. Všichni ty ho po mý sestře jedou. Riko, všichni po tobě jedou. No nic, takže hele, prostě mi jenom řekni, že to budeme dělat. Už to chci mít za sebou. No, jdeme. And people wonder where that grumpy old dwarf image comes from. But fine. Boss says we're out for a search and discipline. One of his smugglers is holding out on him. Name's Oskaius, some surfacer.
Barat got word that he's been selling shipments topside that never make it to Barat's ears down here. He wants us to find the Rotter and see what goods he's holding back. Dobře. Máš tušení, kde ten Ostias je? All he told me is find him. Duster's got some family from the merchant caste. He's probably staying near their quarters. Pojďme tomu Šmejdovi ukázat, co Vera dělá. Asi jo. Poetry to my ears, Selraka. Tak jo. No, ale já myslím, že z tohohle dílu by to mohlo být všechno. Bylo to takový úvodní zase, že jo, málo mluvení. A to mluvení bude asi celkově... Je to taková hra prostě... O příběhu hodně, si myslím. Takže... Tady budou mluvit spíš ty postavy než já, ale já se to budu snažit nějak tak komentovat a... Uvidíme, jak to dopadne. Takže máme tady černošskýho trpaslíka, ještě jednou No Racist. Omlouvám se, že dlouho nebyl Pokémon, budu se snažit to napravit. Jinak se můžete těšit asi na další díly z Dinocraftu se Stenem a to by bylo asi všechno. Takže se mějte a čus.